A my se teď pustíme do vyhledávání dalších kmenů. Jinak přemýšlel jsem zase nad tou barvou a tahle ta se mi teda nelíbí prostě. Prostě tu modrou dám teď. Co to bylo? Obří příšerka. Herný. God. Obří příšerka. Ty vado. Tak od té se ven drže dál, protože ta nás hnedka zabije. To vím. A jaký tady máme druh? Zlotam. Můžeme se na ně kouknout. Tady to zjistíme všechno, jaký má. Kousnutí 4. No, docela silná. Pouze 3, půl, 3. Jak to máme my? No, mohli bychom to zkusit se s nima. Jak to máme? Dobrý, tak zkusíme s nima se satelit, když se... Když se totiž s někým kamarádíte, jako, tak to dává víc DNA. Oh. A teď my. Protože jsme na stejno. Jo, super. Teď tady toho malýho. Ale proč ten level nám nepomáhá? Ne, jako jo. Ale ty jsi nám mohl docela jako pomoct. Ono se mi něco jde? Takže taky budem utíkat. Ne, padají meteority, to vidím. Myslím, jo, padají meteority. Takže zdrháme. Padají nám meteority. Tak to je hodně napitel. Už to přestalo. Takže se k ním vrátíme. Mám nikoho, tady nemáš co. Tak, už. A už se já přivolává. No, v tom bylo lepší. Ale spíš by bylo lepší dělat. Jdem na tohohle malýho. Takže s tím myslím si vždycky, že to je jednodušší na tyhle ty malý. Tak pojď sem teď. Ale ne, ty. Tenhle. Ale. Tě. Tak. S půvabem to neplatí, já ho mám slabý. Tak si trhni. Tak, paráda, paráda. Zatím to vychází. To dáme. Tak, čupy.
Počkej, to je alfa. Zkusíme na mladě. Jestli nebude dělat půvab, tak je to v klidu. Dělá, no. Tak si naser. Ježiši. Zase půvab, jo, já si za ně sám jdu. Ty někam s tím půvabem. Pak nemá cenu ani zkoušet. A s tím už jsem zpřátelný, jo. Tak pojď ty. A s tím taky. A máš hladce. Tak s tímhle. Nejsem. Nikoho tady nemáš, tak to je práda. Tak a teď jak to ten dobře stoupá. Teď aby ho nic nevyplašilo. Jo, super, super, super. Tak se tady dáme ovoce. Jsme vše žravci. Já to nedošáneš, ty jo. Neplatí, co? Zdráme odsud. Ježiši, já utíkám na špatnou stranu. Utíkejte. Do lesa, přes les snad nemůže. Tak. My bychom se měli nějak vylepšit, že? Protože ten půvab je úplně na pytel. Ale tyhle bychom mohli zabít, ne? Smyslem. Jo, jdem na ně. Ale měli bychom se najíst, tyjo. Že jako takhle nemůžem bojovat. Tak a teď jdem na ně. Tak pojď, když mi jde. Pojďte mi někdo pomoct. Co? No vlastně mě nás zabili, ten velký. To je na pytel, tyhle, takhle. Tak, teď na něj. Jo, zahřej si. Tak pojďte ještě vy dva. To neplatí, že líto. Au. Tady zabiješ, toho zabiješ. Nemá. To dáme. Ne, řečím to. To nedám. Ne, ale už jsem to skoro měl. Jste to viděli sami. No nic, ale za chvilku to mám. Jo, za chvilku mám další mozek, to bych ještě tenhle díl mohl dotočit. Pojď, já si dám tady novou smečku. A to je poza, ještě jednou. A
ještě ty. Tak a jdem teda na ten další, na nějaký ten další, na to další hnízdo. Nějaký najít a buď ho vybít, nebo se s nima zkamarádit. Tak jedno nebo to uděláme, že jo. Tak s tímhle už jsme kamarádi. Jaký další, třeba někoho dalšího. Tak tam ne. A s tím jsme kamarádi, že jo? Víc. Tak se můžeme s tím hledat, přátelé, zkusme to. A jsme lepší. O něco. Tak, paráda. Je, více tlapí, super. Sedmdesátou, tak to je. Jejda. Tak to jsme trošku v krdeli. A oni jsou čtyři. Ne, tak to prostě nevíde. Jo, on dospěl mezi tím. Ale mohli bychom na tyhle tu vzadu. Kde jsou osamocený. No je sám. Tak to je fajn. A teď ještě na tebe, ty půjdeš. Takhle na tebe. Ty určitě. Ne, už... Ne. To je špatný. A počkat, co bychom mohli dát. To si myslím, že dáme. Tak a mám další mozek. No a já si myslím, že pro tenhle díl by to bylo asi všechno. Já se s váma loučím a díky, že jste se na to koukli. Naschle.